Pojď s námi uklidit běžecké stezky. Plogging je spojení sběru odpadu a běhu. Určitě i ty běháš po místech, kde se nachází odpad. Papír, sklo, plasty. A cílem ploggingu je otevřít běžcům oči, aby si svoji běžeckou stezku pěkně uklidili. Plogging vznikl ve Švédsku a už je celosvětovou aktivitou. Přidej se i ty a pojď s námi uklidit svoji běžeckou stezku. Během celého dubna nebo apríla si můžeš adoptovat svoji stezku tím, že ji uklidíš. Více informací na našem Facebooku anebo Instagramu.